třech, na dvou. Na dvou. Opíraj se o to kolo pravou. No, jasně, lepší je na ty krajní pravou, šlapat jenom. Levou, ne, pravou rukou chytni to kolo, ne levou. Drž se, tak. Pravou jsem ho měl, levou jsem A jenom na ty, já jsem šlapal jenom po těch krajních. No, na dvě na jedno, aby se nestál na jedný, no. Se jak noří, ty vole. Teď se houpka, vole. Teď to musíš zvednout. Dobrý. Chtěl není vyhráno. Koles, huchu. Je potřeba to brzdit, to kole. Jo.